Takže ahoj, já jsem Míša a já vás vítám u dnešního videa. No a v dnešním videu se spolu podíváme na to, jak jsem stavěla tady tenhle ten, je to taková moje premiéra, protože jsem úplně poprvé zkoušela stavět dům ve tvaru písmene A, nebo v angličtině je to A-frame house. Takže tak, a jak říkám, je to moje premiéra, protože jsem nikdy nic takového nestavila. A jo, rozhodla jsem se, že prostě když chci mít prostě safe, ale nějakým způsobem originální, tak proč neskusit postavit něco, co jsem v životě neskoušela. Takže tak, tady vidíte ještě takový jako marný pokus, nicméně potom jsem teda musela použít YouTube tutoriál, abych se nějak dokopala k nějakému výsledku. Každopádně, ještě takto na začátek bych vás chtěla moc poprosit, abyste mě sledovali na mých sociálních sítích, jako je Instagram, Twitter, Pinterest, nevím, možná ještě samozřejmě v galerii mě sledujte. A proč to říkám? Protože jsem teďka jako se rozhodla, že budu trošku víc aktivnější na těch sociálních sítích. Samozřejmě se snažím na Twitteru, teda na Instagramu být jako víc aktivní než na Twitteru, nicméně se mi to moc nedaří, protože je pro mě mnohem jednodušší nahrávat fotky z počítače přes Twitter, který mám na počítači, než já samozřejmě vím, že Instagram je na počítači, ale z nějakých důvodů to tam prostě nejde. Samozřejmě vím, že je i jako Instagram, verze Instagramu na počítač, všechno to vím, jenom to prostě z určitých důvodů nejde. No a tak je pro mě taky jednodušší na ten Twitter jakože nahrávat fotky přímo z toho počítače, když je ty fotky pořizuji přes počítač. Nicméně samozřejmě se snažím být i aktivní na Instagramu a snažím se tam dávat i nějaký fotky občas, když mám víc času, tak si to teda exportuju z počítače do mobilu a nějak to tam jako přidávám. Každopádně, pokud byste mi chtěli napsat s nějakým dotazem nebo s čímkoliv, tak můžete jak na Twitter, tak na Instagram. Tam vždycky jako odpovídám hned, jak to jde. Takže tak. No a mezi tím, co jsem tady dělala takový self-promo, tak jste vlastně mohli vidět takový menší prostřih, protože, jak jsem říkala, měla jsem s tím docela problém, s tím postavit ten dům prostě tak, jak tak, aby to jako vypadalo dobře. Takže jsem musela použít ten YouTube tutoriál, který teda, jak vidíte, byl účinný. Pokud na to nezapomenu, tak vám ho nalinkuju dolů do popisku. Nicméně pokud bych na to zapomněla, tak prostě když si napíšete na YouTube A-frame house tutorial The Sims 4, tak vám to určitě najde spoustu tutoriálů. Já už je to delší doba, co jsem stavila tady ten dům, takže se taky nejsem úplně jistá, který z těch tutoriálů jsem zrovna použila. Takže tak, no a jo, jak vidíte, teda ten dům postupně jako nějak už začíná vypadat. Ty schody mě hrozně mrzejí, že jsem je tam nakonec nemohla nechat, protože nefungovaly. Zjistila jsem to až potom, co jsem vlastně udělala ten speed build, tak jsem to vlastně zjistila, že ty schody nefungují, což mě trošičku víc naštvalo. Takže jsem je musela nahradit za žebřík docela jako na takovým ne úplně praktickém místě, nicméně teď už to funkční je, takže tak, uvidíme, jestli to ještě třeba budu zkoušet přestavět když tak do mojí save file. Kdyby ne, tak samozřejmě je to funkční, a kdyby jo, tak to taky bude samozřejmě funkční, protože
to, že chci, aby všechny moje stavby byly funkční. Takže tak. Každopádně vidíte, že teďka teda jsem udělala takovou miniaturní kuchyň. No a teďka se přesouváme na druhou část téhle obrovské místnosti, kde je k překvapení všech obývací prostor, obýváček. Nevím, co k tomu úplně říct, prostě normální obýváček. Vidíte, že jsem se snažila držet hodně v barvách hnědá, černá, bílá, béžová. Jsem tam nějaká šedá. Je to z toho důvodu, že mě to prostě tak jako šlo k tomu celkovému domečku. Dala jsem tam taky zelenou, aby to bylo taky trošičku živý. Ten prostor, aby byl takový oživený. No a tak, myslím si, že možná ještě někam budu dávat televizi, nebo taky možná ne, budu tady dávat knihovny, no a tady někde v těchhle z těch místech bude potom jakoby ten žebřík, což mě malinka to jako štve. Ale co už, teďka už s tím nic neudělám, bohužel. Každopádně, když bych to představila, tak budu určitě dávat fotku na Twitter, to se můžete spolehnout, takže jeden z mnoha důvodů, proč mě sledovat na Twitteru, je ten, že tam hodně často retweetuju, hodně často tam dávám fotečky svých staveb z galerie, na který nedělám speedbuildy, a na Instagramu se k tomu tolik nedostanu jako na Twitteru, takže tak, odpovídám tam stejně rychle jako na Instagramu, na Twitteru, takže to si myslím, že je taky fajn. No a samozřejmě, pokud nemáte Twitter, tak to nevadí, ale je to takový možná zvýhodnění pro vás, že když byste mě tam sledovali, tak prostě budete mít mnohem větší přehled o tom, co vlastně zrovna stavím, co jsem zrovna přidala do galerie, než na Instagramu. Takže tak, no a vidíte, že dole jsem udělala samozřejmě i koupelnu, protože prostě to by nebyl dům, kdyby tam nebyla koupelna, takže koupelna je takováhle docela prostorná. Udělala jsem tam teda takhle sprchový kout a normální záchod a tyhle ty dvě umyvadla. Udělala jsem to takovýhle velký zrcadlo, protože jsem si řekla, že prostě by bylo fajn, kdyby to bylo třeba moderní, tenhle ten domeček. Použila jsem tady tohleto světlo z ročních období, který jsem strašně dlouho nepoužila, takže jsem z toho samozřejmě byla úplně nadšená. Úplně se mi vybavilo moje začátky, když jsem ještě se tak jako seznamovala s tím stavěním a taky když jsem stavěla ještě v The Sims 3, ježišmarja, to už je tak strašně dávno. To je hrozný, když se vezmu, že vlastně nějakých nevím, 11 letech jsem se učila stavět, nebo jsem se tak jako postupně zamilovávala do stavění a učila jsem se to v The Sims 3 a pak jsem jednou velkou náhodou získala The Sims 4 a je to úplně takový zvláštní. Hrozně rychle to uteklo, hrozně rychle, jako tak rychle, že já vlastně jako vůbec nechápu, jak se to stalo. Je to hrozně divný, ale úplně neskutečně. Takže to jste vlastně ještě vůbec nevěděli, ani že existuju. To jste vůbec nevěděli, že nějaká Míša tamhle prostě sedí doma za počítačem a učí se stavět, protože já si pamatuju, že jsem strašně milovala vlastně sledovat i youtubery ostatní, jak staví. A fakt jsem to jako zbožňovala a prostě už v těch nějakých 11, 12, 13 letech jsem si říkala, ježišmarja, já bych strašně ráda to prostě vyzkoušela a jako strašně ráda bych to prostě chtěla zkusit dát i jako někam ven, protože já jsem byla strašně hrdá na sebe, když se mi nějaká stavba jako povedla a byla jsem strašně hrdá na to, když
jako ta stavba, potom už v 10.4 měla třeba víc stažení, než prostě, já jsem byla ráda i za jedno stažení, a to jsem pořád ráda za jedno stažení, jako, já jsem byla hrozně vděčná za všechno, i když jsem vlastně věděla, že ty moje stavby nejsou nejlepší, a viděla jsem to, ale i tak jsem byla strašně jako hrdá na sebe, že prostě nepřestávám, že se nevzdávám a prostě pokračuju v tom, pokračuju v té cestě za svým snem. A mým snem je být dobrou stavitelkou, to jsem čtyři. Jedním z mých snů, takže tak bych to asi řekla. A vážně se to pamatuju a je to úplně takový kouzelný, ale zároveň je to hrozně takový divný a jako sér, že to tak rychle utíká. No, takže to bylo takový okýnko do dob, kdy jsem měla 10.3 a učila jsem se stavit. Takže tak. No a vidíte, že teďka během tady toho mýho kecání jsem nějakým způsobem tady jako dokončila tu ložnici nahoře, což je vlastně jedno celý velký patro. A nakonec jsem se rozhodla, že vlastně tady tenhle ten dům bude jakoby na jezírku. Jednak teda, pokud jste se toho nevšimli do teďka, tak stavím ve Windenburgu, v jednom z mých oblíbených měst, nicméně moje asi úplně oblíbenější město je Brindleton Bay a Tartosa. To jsou takové dvě moje srdcovky. A jo, možná ještě Salvadorada. To jsou takové moje tři nejoblíbenější světy. I když já musím říct, že mně se líbí všechny světy. Jakože fakt všechny. A vím, že třeba existuje pár lidí, nebo dost lidí, asi, který jako vyloženě nemají rádi Strangerville, ale mně Strangerville přijde tak strašně jako kouzelný magický městečko, taky jako pěkný, že nechápu, jak se někomu může líbit, ale každopádně to je věc názoru, že jo? Samozřejmě. Nicméně jsem se zase zakecalo, nevím ani o čem jsem mluvila už předtím, možná o tom, že Windenburg je jedno z mých oblíbených měst, asi jo. Každopádně ostavíme tady ve Windenburgu, je to taková ta, takový ten ostrůvek, není to to města, městská část, ale je to taky ten ostrůveček tam. No, kdo máte Windenburg, tak určitě víte, kde to je a jak to myslím. Každopádně vidíte, že teďka tady teda dělám takhle jako rostliny, že jo, samozřejmě jako vždycky, to bych to nebyla já, abych tam nedala nějaký rostliny. Samozřejmě prostě to... To už by nešlo. To už by nešlo. No a jo, vidíte, že jsem tady trošičku jako tápala, co tam mám vlastně jako dát, protože jsem to chtěla jako takový mít jako hodně zarostlý to okolí toho domu, ale zároveň jsem nechtěla, aby to bylo jako moc přehnaný a chtěla jsem, aby to i zapadalo do toho prostoru, do toho světa, aby to nějak jako ladilo, aby to nevypadalo úplně jak z nějaký jiný planety nebo z jiného světa třeba. Takže jsem se jako snažila, aby to vypadalo nějak jako normálně. Ale musím říct, že jsem s tím docela jako spokojená. No to, že je to můj první pokus, tak mohlo to dopadnout i hůř, jsem si jako říkala. No, takže tak. No a vy se můžete nechat samozřejmě překvapit, jestli v budoucnu ještě budou nějaký jakože domy ve tvaru písmene A, nebo jestli třeba jakože budou další stavby staré téhle z té oblasti Windenburgu, nebo jestli si to nechám pro sebe a zjistíte to, až vyjde moje save file. To všecko je ve hvězdách, protože já to nevím. Vím jednu věc, že pro vás chystám jednu takovou větší stavbu z Brindleton Bay, ale nechte se překvapit. Všechno se včas dozvíte. Každopádně, my už se blížíme pomalinku ke screenshotům. Vidíte, že tady ještě dodělávám takovou tu zadní verandu, aby to tam bylo prostě taky hezoučký a cute. No a jo, já bych vám moc chtěla poděkovat za zhlédnutí tohoto videa. Doufám, že jste si tohoto video užili, doufám, že vás bavilo.
doufám, že se vám líbilo natolik, že ho třeba budete sdílet, protože to bych byla moc ráda, byla bych taky moc ráda za odběr a like a samozřejmě i komentář, co bych měla třeba postavit v příštích týdnech. No a vy si teďka užijte screenshoty a jo, já se na vás budu moc, moc, moc těšit příště. Ahoj!